Pro pracujícího člověka není nic krásnějšího, než když se mu jeho povolání stane zároveň koníčkem. Své o tom ví původem kosmetička a masérka Anastázie Skopalová z Ústí nad Labem. V roce 1997 si založila společnost na výrobu přírodní kosmetiky a dnes ji exportuje skoro do celého světa. Narodila jsem se na horách v Krkonoších a vždycky se tam sbíraly bylinky, maminka z nich dělala masti a sušili jsme bylinky. Takže když jsem se stala kosmetičkou a masérkou, tak bylo evidentní, že budu pro své klienty vyrábět kosmetiku sama. Tím, že bylo čím dál více klientů a říkali, že se jim to líbí, že je to perfektní, tak jsem založila firmu. Dnes má její společnost obrat 40 milionů korun a zaměstnává bezmála 50 lidí. S nimi vyvíjí a vyrábí desítky kosmetických produktů. Je to, jak se říká, od hlavy až k patě. Je to přes obličej, zubní hygienu, masážní oleje, koupelové oleje. Tato kosmetika nemá v sobě tolik chemických látek, aby udržela vlastně tu stabilitu třeba na 2 roky. Proto my vlastně tuto kosmetiku vyrábíme až na základě objednávky. To znamená, že opravdu je to čerstvá kosmetika, kde nejsou zbytečné chemické látky, kde není žádná syntetika. Vyrábíme z těch nejkvalitnějších přírodních surovin. Jejími zákazníky jsou tak lázně, kosmetické a masážní salony, ale i koncoví spotřebitelé. U nás i v zahraničí, kam také Anastázie Skopalová jezdí učit, ale také se nechává školit, mimo jiné v Číně nebo Thajsku, a má i další plány. Ráda bych v Ústí nad Labem příští rok, pokud nám všechno vyjde, začala stavět novou firmu, nové zázemí pro tuto firmu, protože potřebujeme daleko větší laboratoře, širší tu klientelu máme, tak abychom mohli pokrýt výrobu. A co považuje ona sama za svůj největší úspěch? Jsem nesmírně šťastná, že těch 22 let jsou tu se mnou zaměstnanci od samého začátku. A chtěla bych všem zaměstnancům poděkovat právě za to, že se mnou tady jsou, že se mnou tvoří, že mají spoustu nápadů. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Anastázie Skopalová a její společnost Cosmetics Atok International hlavní cenu v kategorii střední společnost.